Fakt, jak nic nevidím, ale... Ale mě už tady naběhlo, že 10 vteřin. 10 vteřin od startu a já vždycky říkám nazdar Parto, já vás vítám u dalšího streamu ze hry World of Punks. Tentokrát zatím jenom s panem Tomem uvidíme, zda dorazí Chrastidlo anebo náhradník Čudla. A protože ten je teď na Klanvorech, někdo z nich určitě dorazí a my se na něj budeme těšit a mezi tím si dáme nové mazlíky, které máme v garáži a samozřejmě nějaký další tanky a vůbec. Pojďme se podívat, jaký je takový Sheridan. Je to tak, lidičky, já vás taky zdravím všechny tady v streamu, jsem trošku nachřepanej, takže budu hůř mluvit, tak se omlouvám za mluvňání. A hezky jsme se s Lexou a koupili jsme si Sheridana, když jsme si tak hezky v Expo 49. Zatím první dojmy, oba dva jsme s tím dali asi 3 nebo 4 bitvy, jsou tak, že to je docela zajímavý hančí, kde fakt ta 49 zvuknící, ale trošku pohodlnější. Tak, já tady mám vedle sebe malého Lexáka, tak kdyby se divili, že mi tady někdo pošeptává a říká, ať nic nerozbím a nepřejíždím, tak to je on. Pravá, nebo jak to vidíš? No, asi jo. Myslím, že jsem se zůstal do té hliny, ale pravá. Já se ještě nahodím chat, abych tady nebyl za okurku. Jsem hezký ten číč, protože jdeme hezčí to dělal, ale je to originálno. Já jsem si nejdřív myslel, že coubám. Já s tě Číma nejde, ahoj, Muchrem. Já s tady Číma ne, čus. Vyměnil jsem za 49, no. Tam to bylo buď o to markovat, no tak ale Edře, to je debil. Je to hlupák. Vůbec na nás nemyslí. Byl jsem před volbou, jestli si koupit 10 a nebo zůstat na 9 a markovat to a nakonec vyhrála 10. Žum, bylo to zbytečný, ale musel jsem to prostě vyzkoušet, že? To je jasný. Já ho nedal, škoda. Brečím, velice brečím. Jsem na tom stejně. Trošku se mi to seká zatím, takže uvidíme, jestli to bude dobrý. Ale... A ježišmarja, odsas. Co tak? A, jsem to trošku... Jdeme s Gilou. Nebo tak. Toho Ebráka. Podle mě pojede na mě. No, jestli pojedeš sem, tak vyběhu, jestli ne, tak ne. Ty seš kokot, víč, TVPO, tak si to vyžer teď. TVPO do mě vrazilo, tak... Tak zaplakal pod vejdělkem. Hleho. Můžeš, jo? Můžu dát rovnou. Ne, když ty vole chápeš to, že můžu, co chce. Já jsem... To je ta 80% posádka, kdybyste se ptali, dámy a pánové. On se přetočil, ty vole, on se prostě... Já vím, ale to je proto. Ach jo. Se tady nelíbí. Jdu pryč, pane Tome. No, ještě Arty. To je nás víc, no. Ten 0-4. Nechci tady bejt. Máme 32A, která... Pěkně, kdo? Jsem narazil a dala mě hvězda. Výborně. Mě se to různě sekáhala, to je asi nehratelný lidi dneska. Úplně na rovinu, asi na to půjde dál. Moc si omluvám, čím má náhle, ale běž, Lexo, já vypnu stream, to fakt nejde. Utáhnu, nevím, co se děje, ale to je fakt nehratelný, chci vypnu sám, že se tak dál. Tak... Lidičky, tak sorry, ne, asi nic dělat, no, dneska to prostě nedám. Tak běžte k Lexovi, Lexa je na Twitchi a tam se uvidíme, jo? Tak tohle byla taky hodně trapná hra. Nazdar Palče, dobrý večer. Já jsem to musel Lexo schodit, protože prostě ne. Ale já to mám nějaký bídný, no. No tak vidíme teďka. Dobrý, tohle nebyla ta hra úplně. Teď to bude lepší. Já tomu věřím. Tak mě to dělo nějaký, nějak to dělo, no, mě No, mě... Vůbec nebylo dělo, tak jsem zvyklý.
No, protože se bojím, že budu muset nejdřív na expitu posádku a to bude bolestivé. Nazdar, pankáči, zdárec. Jo, pojďme dát nějaký ty nový tanky, který mám teďka nakoupený. Jinak se musím pak podívat ještě, jestli už budu mít na devítkovýho Itala. Takže to bude taky paky parádička, protože si myslím, že osmičku už mám přeexpenou. No a potom samozřejmě budu mít i... Teď nevím, jestli se zastavovat na té devítce, nebo si rovnou vzít desítkovýho čínskýho lajta. Zajímavý. No právě, že bych to chtěl vyzkoušet, no. Asi. Chápu, no, to je velká volba, ale... To vidíš, už jsem to nebo... Ale vzhledem k tomu, že tu linii už jedu asi 6 let, tak... Musíme dát celou, vy. Tak si myslím, že si musím fakt nedat přesně, jak říkáš, celou, jestli to není jako srabařina. Já chtěl bych být víc než přítel tvůj. Asi pojedu z téhle strany na to. To se jo, ne? Mhm. Tady koupnu kvůli tomu, že se na DSDR-ku, abych když tak něco stopnul. Vystřelím se jenom za tebou, jo? No, pojď se mnou se vystřelit. Mhm. Ale tři jedou na hrad, takže... Mhm. Když nás tady nepotopí, tak by to mohlo jít. Podívej. Spodní je... Vocasy. Oni ho zabili dřív, než to stihnu. Ale proč tady zase mám tu trávu, která se mi tady tak krásně bimbá ve větru? To asi chápu, proč se to tak kurví. Protože někdo hýbal s nastavením hry, pane Tome. Myslíš? Nevím, jak to máš ty, ale já tady mám takový travavý, že bych se v ní mohl normálně procházet. Ale pro ní mě to potom žádalo. To bude ono. Jako ne, že by ta hra vypadala ošklivě díky tomu. Já jsem nejvůr z tebáka, protože jsem to může brát. Tam je 55 Ačko ještě, jo. Je no. Ty vole, ne. Už jsem se lek. Že to 55. Pade Bčko, jestli na mě vyjede, tak budu nejsmutnější Lexa. Vyjede asi, no. Na té druhé straně. A na té druhé straně Lightback, jo, kdybych. Ty bodně rákaš, to dělá ta prsá fotka. Jsem taky dal, padl, to zprosté slovo. Tak to nevím, mám to nějaký špatný. Dobře ty, já no, jako kam ho střílíš, ty logo? Normálně do točení, no, chlátu. Jako ty ho bereš tam zase. Ne, já mu tyče nejma, a tečka mám. Jsou třeba nejdu, ale bez tebáka z boku, kdyby se spadl. To já taky. Zřejmě to má překvapivě dobrý pancíř, ale... A ještě mi zmizel teda. Prosa petka tamhle. Už jo, tamhle. Ještě účko do mě střílí, 257, jo? Bacha. Tady bočko ještě pojede, super. Jede na mě, jo? Dobrý, rozmyslel si to. Dostal za 600. Tak jsem ho dostal o 430, jo, tamhle, jo? Jo. A budou tam oni hrát nějak dole, nebo jak oni to jako mají? To mě zaslá, škoda. On už bude ládovat goldy, viď asi. Gola, tak teď jsem měl kliku ránu. Ale ládil goldy, no. Ty vole, já nemůžu nic, já jsem tady platný jako automat na kondomy ve Vatikánu. Spal tam pro mě, no. Ty jo, já jsem špatný. Jedině přijde to parabéčko, to byla nějaká možnost, ne?
Ty to skáče, já mám hrozně jako ping, to bylo je teda ping. FPSka. No, FPSka, právě ping. Obráceně. Mm-hmm. Jde. Pane Tome, můžeš? Vydrž. První level 55, jo? No, já tě fakt asi potřebuju. Jsem mrtvej. Aha. Jsem mrtvej. Všichni ze zadu už mě tady přejeli. 0,8, jo? Oni už nás tady pušli ze středu. Tak už nic, proto se rozjeli, víš. Ty vole, 0,8, co to je, lidi? Co to je? Já mám teda jenom 17 FPS, to přiznám se, aby jsem nějak nenastřílel, ale... No to nebylo do čeho, možná to, že by nebylo jako do čeho, takže by to stalo. Tak se poslední Mohikán. Máme se ve stebách vrchu. Vrchu se neptá, no. Ricky, čau, Zdendo, nazdar, zdravím vás úplně všechny. To. Tak a já se podívám do toho nastavení, protože fakt... No jasně, já to věděl. Co se stalo? Všechno na ultra. Máš to na ultra? Mhm. To s Marky mrtvou teda. A to teď neřek. No hustota trávy, ty vole, to je přesně ono. Jestliže to chcete hrát, tak si rozhodně nedávejte nějakou hustotu. No, já nemám hustotu, ultra, hustotu trávy, ty vole. On to prostě seká jen tak. Jo, takhle. Zkusíme to ještě jedna ještě, co tu chci. Může, no. No, to už vypadá mnohem líp. A já jsem se divil, že je to takový jako nějaký podivný. A bylo se tam takhle narvaný, jo? To dělá nějaký obladač, ne? Toma pokárej, že neodepisuje. Tome, ty prý neodepisuješ Pankáčovi. Já, Pankáči, ty no, sorry, no. Já jsem dneska čet a já jsem tím odepsal, ale až teďka asi večer na rovinu. Já jsem přišel přes den, dal jsem asi dvě bitvy a šel jsem za rodinou, jo. Já jsem si to na rovinu neviděl, když jsem napsal tady, když jsem měl puštění vodku, víš, jo. Já zase vždycky v tom vodku nevím, jestli mi někdo jako píše hned nebo ne, protože on tam chybí datum. No nevíš, jo. Datum. A vzhledem k tomu, jak já se cyklicky přihlašuji většinou kolem 9, tak třeba já tady mám vždycky s Knoflou si prohodíme pár slov a vždycky je to 20, 30, třeba 21. A já pak nevím, jestli on mi vlastně jako nepíše dneska, víš. A vždycky říkám, ty vogo. Tak kolikrát mu nepíšu ahoj na ahoj, který mi poslal před 3 týdnama a tak. Takže já jsem na tom velice podobně. Ne, že bych chtěl, ale... To stává se to. Stává se mi to, no. No, hele, to už vypadá trošku jako moje vodko. Hele, lepší vždycky si odstranit tu debilní trávu a tak, ono to sice jako hůř vypadá, jo, ale mně se to prostě líp hraje. Já to mám taky odstraněný. Nebo je takhle, jak co odstraněný, něco se jako nechávám takhle. Zase, aby... Na druhou stranu, kdybych to hrál, no, kdybych to hrál pro vás, teda pro sebe a ne pro vás, tak bych si tu grafiku stáhl ještě víc, protože, ale pak už byste se na to nekoukali, pak by to bylo strašně vyblitý. Jo, myslíš, že s tímhle tankem můžu najít do toho křovíčka, kam jezdím s Emanem? Asi ne? Ne. S tím by to byla velká vražda, jsme zabití, jo? A jaký je tedy plán, pane mistr? Já tady zkusím takhle jakoby... Průjezd, no, jo? Třeba takhle Eber. A už dostávám, jo? Eber mě dal první ráno. Já ho prostě netrefím, já mu špat... No já ji mám taky, za 400 pár, že jo. Hm, tak nic, už já na to sedu. Jsem dostal za 8 kg, jako začátek za 9 teda. Ty jsi Miku? Jo. Já dostal za 9 kg. Nebr, no já jsem si nevšiml, že je vevře, no. Bych tam býval, nejel. Jak byla vevře Eber lidičky, tak si nezahrajete už slajtem tady tu hru, no. Neměl jsem tam vestit, jsem debil. Nic, chci nějaký obětavý nálet, Tome. No, co se komu
střídu a pak budu. Jaký byl víkend? Já čistil komp a nastěhoval nový herní stůl. No tak to je super, pankáči. Tak to já jsem neudělal, já jsem za víkend nachodil asi kolik? Počkej, 14 včera, 16 dneska, takže nějakých 30 kilometrů. Svítíš? No jasně, no, na pořádku. Mm-hmm. Ne, tak protože to, teda, centuriona. Chápeš to, tady jezdí jak chce. Čudlo, nazdar, zdravím tě. Klidně se zastav. No, takže jsem nachodil nějakých 30 kiláčků, prošel jsem si Hradec a okolí. Pobavil jsem se s dětma, takže hodně rodinný víkend. Solič jsem si dal s dětma od rána do večera a docela v pohodě. Ani nejsem úplně vyřízený, jsem jenom tak mírně vycucán. No, ale tady je taky Sheridan. Jak to, že je neviditelný a my jsme viditelní. No, už to někam jeď prodat. Nazdar, Denisy. No, tak půjdeš. Nechtěl, ale musel. Sherry je novinka, že? A to dělo je to samý, co má T49, jo. Jenom to líp doměřuje a tak, jenomže já tam nemám 100% docházku. Ne, teda docházku, to taky ne, ale já posádku, takže je to takový trošku opytlený, no, je to trošičku o něčem jiném. Ale pak to má jakoby stovkový kanon, který dává za 4 kila a míří relativně slušně, takže to taky jako není úplně blbý. Jo, ty chceš furt ty desítky. Ne, ale to první dojme je, co to je něco takový. Hele, já poslední dobu nějak moc nehrám oskočky. Upřímně. Proč hrát osmé, když jsem pořád v desítkách. Chápeš? Protože mě desítky strašně nebaví, je to jak vykempený. Není, jsi na tu týdu, je to to samé, co v desítkách, osmičkách, dost často seš v osmičkách. Teď jsme teda ne. Dneska máme kliku na tři arténový hry, koukám, nějaká šnůra s tebou, ty vole. Budeme jezdit desítkový lighty. Ne, tak budeme pak osmi nějaký klidně, to je v pohodě. Třeba na nás bude matchmaking hodné, ale zatím to nejpadá, protože mám, tři arteny to mě docela sere. Mám zaplý zálohy, takže potřebuju prachy. Oni se jenom dvě arteny neukazovali předtím tři v tom náhledu. No, budu. To si se splét. Jo, že díky desítkový lighty jsou fajn. Vždyť nevím, kam chci jet, no. Já jdu tamhle na Heaven, nepovodí. Ale nejsou lighti, já bych... OK. Si to tady možná dal. Ale já si pak musím, protože se mi děje se hrou. Ale oni tam jedou všichni, tak pojď možná ten protikopec. Ale co skoro nevládám hrou, nevím, co se děje. Aha. Musím pak ještě podívat. No, tak to uvidíme. Mě to nebaví, mě Eber baví, to je hajzl. Budem do něj střílet pořád, celou dobu čudlo. No, tak jako on tě baví jako majitele, když ho jako hraješ, to jako nepopírám, taky ho mám, ale to, že kazí hru, je fakt, no. Hele, tam. Tamhle. Ježíš, on mi zase zmizí, ty vole. Si nasvíte ho, ne, vytroubule. Ne. Myslíš, že ho mám zkusit spotnout? Asi nedám, co? Ne, vidím, že dostali naši vlastně na prdel. Vidíš no, na toho, ne. Toho? Nevidím, je moc daleko, přibližuju se. Už na něj vidím. To je vůl. To se doměřil. Tady to nejpadá dobře nahoře, ale... Tamhle je té webko. Jo. Pás, pojď. Mhm. Jde na pásek, jo? Jo. Znovu. Já odignu, ty vole. Jak to jako opravil? Dobrý. Baťák tady, hele. Prdele, máme tady, no. Nedebe nějakou do baráku.
úplně lepší pozice, tady nemůžeme, tady se nemůžeme spotnout. No právě. Ale ona už tam ta 140 jede, tak za chvíli spotne tu e-padinu. Ona vezme na proxy, ne? Bylo to dobré udělat, ale. Podlo jsem kde vlastně tady. Oni odjeli, no. Ty vole, svítím, jo? Uh-huh. Čeká vám hovno za 3, 2, 1. Ty vole, teď jim minu takhle, jo. Jde. Tak, oni si najdou tamhle nahoru. 140, oni střílí. Oh shit. Ne, čtyřka, odtaď. Já musím zkusit tímto spotnout, tak jsou tamhle nahoře, na kopci. Do prdele, svítím tady pod kopcena. 2-5, kámo. Co je zase tohle? Ne, pademka. Ale... Je pomocný. Pademka je mi jedno, ale... Tady fyzika zase zafungovala. Přijedem to pademku. No to je můj spot, tak... Já jsem spokojený. Dopadlo to přesně, jak jsem chtěl. Můžeš jít, jestli chceš. No já se to srou. Přišítej, to je. Stejně místí hledat ještě. Ono tady zastavím srou, víš, že se nevšim. Je no, právě. Jak za sloupem mě trefí Artina. Jako, kde chceš být ještě víc Arty safe? Rozumíte tomu? Já ne totiž. Ty vole, mě za celý Artina prostě. Ne, čtyřka, dobře, takhle. Mm. Tak jak je lede dolů? To jsou taši ustřílené. Dobrý. Hele, hvězda, jo. Ty mi neříkej, že nás může spotnout, když si přejedu takhle. Mám ji na páse. Ne, to mě tady nespotná, takže dobrý. Ty bude jaký dingru. Dobrý. To je ten pocit, když máš hvězdu na páse. Ještě grill, čo tady je, no. To prdele, grill. To mi nevadí, jo, dobrá, jo. Tak ho střílej, prosím. Zase Arty nad ty vole, za kopcem. Už nemůžu střílet, jo, a tady bude to JGS to. To čuně, no, já vím. Už na mě jde, ale tady je. Dobrý. Ať ho někdo střelí, on už tady nikdo nežije totiž. Já už vím, v čem je problém. Všichni jsou mrtví, Dave. Já ho dengám, ty vole, točuji, jo? Já ho oběru, ale musíš počkat. Uh-huh. Zase Arty, že jo? Ty vole, nedal jsem ho, pojď. Zase, no tě, jo. Zase ty vole. Dobrý, dal jsem ho. Kdo tě vzal? Hopno. Doprčíc. 7-14, no, tak to je prdele. Jo, Leopard, tak, jo. Leopard je prý luxusní, Tom si ho taky velice chválí. Jo, a to je dobrý tank. Pro hráče, který už jako nevadí, že hraje bez pancíru, jo. Už je tady jedno, už nemůžu nic udělat. 7-14, jo. Skupu. Jako nevím, já mám 1800 a 2-8 napásováno. No, tak a ještě jsme si mi tady dorazila prostě. Škoda, jsem jim mohl kliknout ještě. Mám 3,5 a 2 napásováno. 3 kilek. No.
to dal jednou. Naše 92 píše, že nastřílela 3000, ty vole. Jako chápete, že zatím viaduktem mě dvakrát trefil gun carrier. A to jsem byl přilepený až na tom. Prostě na betonu. Viděl jak na tebe, no, koukám. Já mám ještě nevím, že mě vysvětli, ty vole. Klidně baťáka, teda hovna, teď nikdy nezahrál, ty vole. Hovna se zahrálo, no. Hlavně se hovno zahrálo. E4, 7 metrů, ty vole, tak ten měl hodně dobrou hru, kámo. Ty mu to přeju to emečko, teda. Dobře. Já mám jako... No, tak já nevím, co je teda špatně? Co? Badger, hvězda, to je 57 heavy. Ach jo. Že nic neudělali, vy? Ne, fakt jsem to ne. No, nepochopil jsem, co to je za smysl. A to je přesně ten důvod, proč nehrajou ty desítky, jak jsem ti říkal. Ne, ono to je všude, to je o tom jenom, že prostě hodně hráčů, teďka díky akcím od Vodka a Volném Expo, tak se vyexpilo hodně rychle vyšší týry a neumí je hrát, no. Já si neumím hrát. Já si myslím, že chyba je ve mně. No, jistě. Ještě mám málo tak bitev. Taky jsem se vyexpil. Nazdar streamečku, čau. Jo, oni jsou čtyřnásobky, to je pravda, Riky. To má na to vždycky největší výs, to je taky pravda, jako ten vliv. Na tom něco taky bude. Ale to na druhou stranu si vždycky říká, že na desítkách jsou ty lidi, kteří už ty čtyřnásobky nepotřebují a stejně. Námořníku nazdar, čau. Nic nechutného. Hovna nemají žádnou balistiku, prostě padají z nebe. To je pravda. No, je to tak. Nezažil balistickou křivku. Když tě chce kliknout, tak tě prostě klikne. Mimo čas a prostor. Tak co? Testo, ale tady tady žrát odsáď. Čau. GG, ty vole. Ten to rozhodne právě. Já jsem zapomněl, že nejde rozbít. Jo, tady stojíš dobře pro Jetta. To bude vražda, smrt, zabití tohle. Au. Pojď. Nejdi ho, tohle jo. Už střílem. Jsem mrtvej. Koukám na to. A je to já naposled, taky. Co hraju desítky vole dneska. No, ale bytečně. Musíme povídat, jo? Ne, budu to hrát. Jsem pomoct, no? Všichni nám velice pomohli. Dobře pošle. Dobrá četa, no. 260 jak nevláka, nikdo nepomůže, no. Nechápu, proč to naše nestřílej, víš, tam jsou všichni. To není potřeba. Já mám jednoduchý způsob, desítky nehraju. Jo, je to tak, já to taky moc nemusím. Střílej z oběžný dráhy. Měl jsi příliš desítka, jak nám možnost se jako normálně zahrát. Prostě. Já si musím dát tenhle tank na uklidněnou. No, nebo lighty, no, to jsou vás, tak no, tam ti jedno týje. Říká, že nebude hrát desítky, a budeme si desítky, no. máš pravdu, dosy, no, zase to někdo tady takhle řekl. No, tak tady je to v pohodě. Tady si dáme levou a tam je smátý. No, ty vole, teď je na hovno tady.
Dobře, já dneska štěstíčko úplně na té mapě na nic. Ne, dobře, s tím se nemůžeme, ale... Nějak si ten dobrý win rate zkazit musíme, ne? Jo, kdybychom si vymaskávali, to je špatně. Přesně tak. Ještě by si spočvachtával. Jo, a to nechceš. Já jim naznačím. Já jsem rád, že hra ubližuje. Já to mám taky radši hned. Proto to hraju. Magic Armor. Není potřeba Magic Armor, hoch, když jsi takhle malej. O můj bože. To spotnul ty, jo. Uh-huh. Dobrý hajzl. Jsem spotnul Baťana. A teď já ho budu spotit a on mě nebude vidět. Já teda doufám, že tam nemá ten Bíňo. To nevím. Tak by to zase všichni vidět najednou. To vůbec nevím. Ale budu si tady kroužit, no. A vidíte? Že to je 30. To mě prostě nespotne, já jeho jo. Co to je 30? Ne, jo. To je 30? To jsem spotnul. Jo, aha, to je úplně mimo můj render. Asi o 300 000 metrů. Ještě jednou, to je 30, to je ty je vidíš tam? No, mrtě. Mrtě. Na goldy, ale neprobíjím. Pokud do dálku. Já jsem tím moc jo. Aha. Super geří tady to. Mhm, jo. Nový oběd. Ukaž mi ho. Oběd asi 3 hry zpátky. Pěknej. Pěknej, pěknej. Čau. Nazdárek. Dobrý večer. Nazdár, čudlo. Jo, Pato. Tak, vypadá to dobře. Mhm. Jo, tak... Je dobrý, že máš na ně pocit a budíš. Jo. Mm-hmm. Takže si to můžeš užít, jo, říkáš. Mm-hmm. Teď už mě samozřejmě spotne, no, to je trošku nevýhodička. Jdi do prdele. Hele, nepůjdeme ho zabít. No, no, jsem to tu mal, zase přijíždím sem právě, že by tě přijel do cek. Spotni ho jenom. Mhm. Já si jenom musím nabít ještě. Jo. Hm. Hele. Ještě. To se dostane hry znovu, jo? No nic. Ještě to motor, to metrů nebo nemusím, jo. Tak dvě jsem mu dal aspoň, jo. Bohužel, chlape. Rychle si střílim, no. Nečekaj, že jsme oba dva najedou. Tip spočívá v tom, že jsem do vodka v roce 2019 utratil fakt hodně. Hlavně když mě ta hra... No, tak ono je to o tom, že aspoň to v tobě vyvolává nějaký city. Ajajaj. Pohodě, tak aspoň dvě ze tří. Jdem na pásek, nikdo ho nevyběje. Ne, oni teďka se soustředí jinam, no. Relativně. Ale no, už ti pomůžou, si myslím teďka. Už tam jede ta 263 na ně.
Já si ty z vodka už nemám, už jen bliju. Tak to je hustý, no. To byla i dvakrát dymu, chápeš to? Ne. Ona je smrtelná, chci tě pomstít a ne. Tyjo, teď ta T28 tam úplně dozad, ta si to úplně přeje. Marile, dík moc za follow, díky. Ty máš dneska smůlu, no mám docela, ale v pohodě. Já se z toho vykoušu. Já jsem na to zvyklý, protože... Asalej Alexandrou, ty vogo, to jsou niky, tyjo, díky moc každopádně za follow, dík. Oh my god, co to je? No. Co to jsou? To, co tady jezdí, ty vole, to jsou nějaký vymyšlený niky, ne? Dankeschön. Oh fuck. Jega Birel, jo. To je Jago Birel, hochu, to je pán, který... Jago Birel, asi pán, který holduje Birelům. Hoši, tak tohle už není vtip. Ukáž, co to je? GV Tiger, pojď. Boom. Neujede. Ale no tak. Hele, to jsou evidentně nějaký vymyšlený niky, na mě někdo udělal nějaký to. Je to dneska celý den prý asi boti, no tak to asi zcela evidentně, ale mě to štve, jak to, počkej, já to musím někde vypnout ještě. Jak už to jsou boti, nebo co? No tak podle těch niků. To je ono, a jo, to by mohlo být ono, ne? Promiňte, sám ucvak Toma. Nějaký boti dávají follow, člověče? Jo. A ono by to tady... Ježíš, ono to furt dělá ten zvuk, ale... No tak to je fakt moc boží. A nakonec, protože to byla tahle mapa, tak dobrý. A já mám člověče snad i vyklou. Tak to jsem docela smutnej, co se s tím dá dělat, se ptám. Jo, hovnová medaile, super. Protože to nám tady ucvaká to, ucvaká ksichty. Ne, já dobrá už nechci. Dobrá, já už nechci. Já už co se děje? Nechci. Co se děje u tebe? Prohlížeč, počkej. Co se to seklo a pořád ti jede follow, jo? Ne, tam prostě dávají nějaký boti jeden za druhým followy. Fakt jako hodně. A ono to tam furt dělá takový zvuk. Vydržíte to chvíli, protože já vůbec nevím, co s tím můžu udělat. Asi nic, ty vole. To máš radost, ne? No to mám strašnou radost teda. Jsem z toho nadšenej. Já jsem pozval půlku klanu, ty vole, ty to považuješ za boty. Jo, tak to jo, potom se samozřejmě. Ano, tak vítejte, Gear Turar Squakve 699. Co to máte v klanu za lidi? Počkej, já ti ještě řeknu dalšího. To, vy jste cyborgové. Xuarian Kang Wing 9881 TF. Děláte pěkný niky, pěkný hochu. No, hele, a myslíš, že jako to... Jestli někdo dělal tyhle ty... Lek jsem odpal, to když tak jenom na záchod, jenom jo, jasně, ne? Jasně. Tam si čudlo něco. Počkej, já to najdu. Mám frantiky. Já nemám frantiky? Ale tímhle to... Úplně když to zamknu, aha. Bude to furt hrát, nebo ne? Ty vole, tak odkaď chodí ten zvuk, to mě vysvětli. Skrýt ve směšovači. To zní dobře. Hochu, to je fakt otravný jak svině. Asi dneska fakt nemám svůj den. Tak to asi vypnem, ty vole. To má zase nečudu. Mhm.
Vypnout zdroj, pokud není vidět. Tak pojď. Že by. Ale na to, že má kadě boudu až vzadu na zahradě, tak je tady docela rychle. Jo, to je v pohodě. Na to, že se běh, na to, že se běh 15 pater, šel se vysrat z 7, tak... Já jsem si postavil záchod hned vedle svého obýváku, respektive herního pokoje. Hele, hoši, už jsem to asi vyřešil, takže dobrý. A to jsi vyřešil? No, ten... Polovi. No. Tak doufám, že si pak vzpomenu, jak jsem to vypnul, abych to pak příště mohl zapnout, aby nebyl někdo naštvaný, že jsem neřekl díky, že děkuju za follow, abych nebyl tady za nafrněnce. To třeba jsou pravý? Dělají ti, jo? Říkám, objevili a... Už, jo, objevili mě nějaký Číňani a říkají si, ty vole, ten tak skvěle mluví, to zní úplně jak šmoulové, toho no, chcem. No, mluví nebo třech má jak střed, jestli chceme střed, jinak to nemá smysl. Tak je hezký, když někdo dá follow, ale co s tím jako... Oficiálně skimp shit map, co to plácá? A víš, že když tam najedem, tak ještě nebudem mít nabito. Tak tam nemusíme nejžijet, jak jsem se nevyjádřil, tak já jenom tady jdu takhle. To je v pohodičce. Já tam jedu. A střed. Hele, sám je to sebevražda. Já tady jedu. A když jsme tři, ne? Jo. Počkej, takhle spotné manézy tam, zatím jenom, půjdeme spotně. Tak pojď, dáme to lince, pojď. Já už jsem blízko. Já jdu a Killingse. Má se mrtvý, jo. A nejsme. Baťák záda, jo, baťák. Pojď Killingse. Ten Gandalf. Jo, mám teda jít. Tak já jsem dobrý. Jel jsem links. Jedu pryč, vybitej. Skvělej. A ty jsi tam nejel, co? Já jsem tam nastřílel celý zásobník, kde někde 438 mám. Víc jsem říkal, do toho Linkse, celou dobu jsem do něj střílel. Ale přežil jsem, náhodně teda. Nebo já to neumím hrát opatrně. Ty vole, oni nás tady přejedou úplně všude. Kde je ten tým snů? Tam je Samua, která umře. To je ten borec, co říkal, že to je camper mapa, co? Tak si najel dopředu a umřel. Ty vole, tady vůbec nikdo není ochu. Já vůbec nevím, co tady si myslej, jako ten náš tým. Vidíte to? Kluci, umřela nám druhá strana. Ježíš, to jsem asi nechtěl jet sem. Až to si to můžeš, viď? Já jsem to ale úplně... Takhle neměl vymyšlení. Kdyby tam nebyl ten černý bulldog, tak ještě dojedu vypnout toho blbce, ale... Škorpion nejde do hajzlu, vole. Tam ještě baťák. Co ti můžu poradit, ale černý bulldog. Máme nahoře guard. Tak jo, já zkusím aspoň toho Linkse ještě. Vypadá, že těch 400 jsem tak jako tak ubral jenom já předtím. Mám už jenom jednu. Doufám, Tomáš, že to... Tomáš asi blbý. Doufám, že to neví, vole. Ty vole, ne, tady jsem se úplně nechtěl zaseknout, dobře. Žžt. Tady schovám. Musím si přebít. Hochu, to je špatný tým. Proč tam stojí jak blbci, ty vole, ty heviny. Kolik mám? 7 vteřin, OK. Máte docela početný klan, píše námořník. Jo, ještě jsem jim to vypnul. Jo, klikej na mě, to víš, jo, klikej víc, Ferdo. To kliká ten Škorpion G, jo, dělá, jak kdyby jsem koukal, ty vole. Cože? Já mu nechal 12. Já mu 12. Nechal 12. Jo, nikdy nezabiješ, jo. Tam jezdí ta 130 PM, ty vole. Já vůbec nevím, co jako tady chtějí dělat, ale ty naši šašci, chápeš to? Já ne moc. Teď už nic, kámo, jako as. No, myslím si taky, no. Myslím, že se času, než zmizejte ze středu, protože obědou. Prostředu, tak. Já je tady i spotím, ale co mám dělat? Ty vole, IS 6, jo. Dneska času ještě něco klikne, jo. Tu asi neproběješ, viď? Ne.
Ale mohu mi dát aspoň na pás, aby třeba někdo klikal, ale oni nechtějí. On není kdo by střílel, víš? To je ten problém. A, jak jsem říkal, hodinka už jsou tady. Hoši, to, to jako co můžu dělat, že jo? Teď už nic. No, konečně. Takže máš hrada tě kraje tím stylem, že míří do toho valu. Je dostřelit tu věc šestku, no. Měl by si sejmul, jako. Jak? Buď přes přední pláry, když bude na uhlená rovně. Jsi nad ní, takže by to mělo jít. Jestli máš Golda. To sice nemám, ale on to fakt, stejně, on to postavil totiž. No, on jak je, jsi nad ním, tak on ten úhel neprdeli. Já si musím nabít. Tak doufám, že mě nikdo ne to nebude chtít tohle střílet. Jo, ale já jsem přišel... Já ty vole, PM-ko, Rafael. Jo, vidím ho. Já jsem přišel v pátek v půlnoci domů a nastačil jsem se divit. Neříkali, že už Defender nebude v prodeji. No to... To není Defender tohle, to je 252U. Přesně. Ne, je tam i Defender. Jo. Ano. Máš můžeš si vybrat. Říkali to, ale tak už ta meta je jinde, tak už to polevili. Sami taky říkali o tom, že jo, o... Ty vole, hoďte tam někdo to hovno. Víš o čem? Nevím, o čem? No o čínském metku osmičkovém, no, 3-2-1. Tady, jo, tady 59. Tady 59, no. A tady je k dostání každý rok. Nemá smysl toho hajzla dola. Tak já mu vidím na zadní kolečko a netrefím ani jednou. Ale učko, bacha jo. Dolů, právě, dolů. Tak jen může být. To je svině, teď by to vybil hrozně, to se nemáš. Teď za ten tank. A nebo až jsem dolů, no. Máš nabitou už? Nemám. Jo, teď dostane hrozně. Bacha tě nezabije, ten kredem si pro tebe jede. Tak počkej, budeš mi nabito, ne, tak ho dáš. Bude tě chtít ramit, na mě to taky zkoušel. Mě přejel. Dobře, vyjdu tě, to jde ben, dobře. Ne, škoda. Před tebou, Guar. Vím o něm. Jak je to možný, co tam jako dělají ty ostatní? 70, na to, že to bylo jako 0,6, tak se celé počulo, škoda. A škoda. My spolem jsme tomu pomohli, takže se nedivím. No ne, já taková blbost, tak jsme tam jako nahali nedobuzený, že jo. Já prostě nevím. Takže nejdej tank. Jak je to možný, že ty tanky nic nedělají, ale... Naše. No jo, s tím se nepočítat, no. Prostě bylo to také... V osmičkách to je úplně klasika. Poslední dobu, když jsou čtvrdá sopky, jako... Co mi dá za osmičku? Ty máš toho taky aliena, ha? No uvidíme. Chvíliku, máš aliena? Ty je 5300 damage a 4 kily. Ale je devítka, ne? Já myslím, tam dobrá práce, ty vole. Nemá, ale mám jiný omezen nějaký. No tak šup. To se musím pochlubit, normálně jsem neodolal a koupil jsem si tohle. Tak se bude sice nadávat. Ale mě to s tím docela jde. Jo, já ne to, já na ten tank nenadávám nějak. Ale jenom, že mu tam ty lepší. Ty vole, nadáváš za ní strašně. A přemýšlím si ho vzít, ne. I ve stále, to mě docela hodně se dával, hele. Na koho? Na 112. Jo, má to hrozně křivý dělo, prostě. Ale strašně. On vlastně si měl několikrát, že to je nejhorší tam všech dolů. Mhm. Jo. Takže chápu, proč má ten omezený matchmaking. Dobře, má to hrozný dělo s tou hroznou penanou. To je strašný. Já to jsem hrál na týlny, když jsem měl na pytáčko, to je strašný dílo. Ale na druhou stranu to má docela nízký nároky díky tomu na znaky a tak. To asi jo, že jsem si vždycky říkal, že třeba jako nastřílíš třeba 1200, 1500 a říkáš si, co je bída a ono najednou. Dvojky proti nám, dobře. Tak to nevím, co budou dělat. Bez arte. Jú. Já zprobil. Cože? To. Kam, ale... Předek, tam spíš to ten karňák, no, ale dobrá. Oni mají chaos, jako víš, pane. Máme dvojitej plát vepředu, a ten ruší hity. No, jedu tam. Když jsme z téhle strany, no, bože si, že nám tam najde to téra, odpustila. Jak moc dobrý je to ten klan. jako náš. No, ten váš. Ten váš mě vůbec nezajímá. Mě zajímá ten, co jsou proti nám. Jo. Tak,
neznám příliš. Ten váš je samozřejmě boží. Jo, ten je boží. Tam bych chtěl hrát každý, ale my potřebujeme teďka vyřešit tu naši situaci. Vyřešíme. Ano, ano, děkujeme. Já bych právě chtěl spíš tu 111 toho Alpine Tigera, ten je pěkný. Mm-hmm. A nebo normální. Ale je to samý, ale kam? No já vím, a nebo normální 111, kterou nemám. Ale to taky se mi líbí, jo, to žádná. Jo, hele, už jdou po tobě, Rochu. A on mě střílí naše, jako IS-2, jo. Počkej to dvakrát. Sundal jsem mu pás. Mm-hmm. Jsou to samíčka. Zkusím ho, no trv ho. Bohužel, já asi o půl vteřiny, no. Tady máš. Uh-huh. To byla 28? Uh-huh. Že mě ten kar nějak vezme? A to byl za ran. Tady máš, Jochu. Pojďme, toho škorpa. Uh-huh. Můžeš napást? Ne. Uh-huh. Toho si nevnul. Ok, já počkám. Uh-huh. Kdyby toho škorpa, já budu otravovat, jo? Ty vole, já ho netrefil, jo, bacha vyjede. Aha, střílí hečka, jo. Tam. To nebyl dobrý sidescrap, Bochu. No, no. Tak to jsem. Já zvolám tu S2 na zadek, jo? Aha. Dobrý. Děkuju. A otáčí to na mě, tak pojďte už. Ne, nepačkej to dvakrát, prosím. Tak se odnézí. Brzdím. Jedem na něj. Tady je ze zadu, jo? Mám ho na pánse. Tome. No jo, teď já tady mám to, že jo. To zbytku to chcete. OK. Ale to tady nemůžeme dělat. No, to bylo, tak bychom tady něco dělat, ale se pánem trošku a to dá dobře. No, musíme, no. Bacha bo. Vypnu to jeden, jo? Jo, nedignu to, no. Dobrý. Mám doma se muset najet, prostě. Jo, nepropil jen golem. Mhm, právě. Ale já bych tady vstřelil, ale to totálně. Tak to zatáhni. Přesně, zatáhni to ke mně. A jak asi? Pojď ke mně. Jo, aha. Jo, tak už tady budu tak nic. Aha. Ale postavím se mu tady, jo. To jsou rady, to bylo. Udrží na pásek pořád, jdem. Jdem KV3, jo, pojď. Jsem dal jsem ho na pás? Jo. Ukáme, tam už nevyjede, jo? Záda, aha. Takže znovu na pás? Máš ho na pása. Střílí hečka asi, ty vole, nebo nevím. Jo. Jo, střílí hečka, jo. To běžel, nebo? V tom případě si na něj najedu. Dobře. Záda tady, no. Tak se osma nekouká na tebe, jo? Ježíš, já mu nechal, zab ho. Plz. Jo, nedám, jsi se tam motal, víš. Tak za to jo. Tak do bučku. Já to nechtěl zmačknout, ten pravej, ty vole. To si děláš kozy. Ne, ho neprobiju. Já už jsem měl doměřeno. Musíš ho zabít, já musím tady ještě k centru na keci akorát, bullshit, ty vole, zab ho. Mám mě z boku, dělej. Ty jsi hajzl. Jo, jedu. Jaký hajzl, jsi full HP, máš teď skupaj dát hečkem. Co jsi tam dělal, proboha? Tyhle, fakt tohle. Co jsi tam dělal, že jsi to budu zabít? Nevím, ale. Já jsem myslel, že jako absolutně neřešíš, jako si na zápej, že ho musí zabít vždycky.
Ne. Nemereš pejce, ne? No jedu tadyhle, že jo. A tím jedu čelně. Potřebuji kill, ať máme ty bratry. Jo. Už nemůžu. No. Ty vago, fu. Ne. Jedno HPčkovej, ty vole. Osmi teda, ale... Já ho nedám, protože ty je tam zase zašitej za nějakým humusem. To jo, co ty hochu? Proč se mi tohle děje, sakra? Tam je Scorpion G, jo, vzadu. Jo. Dobrý, mám ten kill. Máš, tak se nemůžu zabít, to nemůžu zjistit. Já bych si tam dal hečko už na ty dva. Svým. Někdo je objevit musí, jo. Dobře. Škoda, už jsem se málem dal. Dobrý, bratříky. Tak to je dobře, to je dobře. To by mohlo být, být i M-ko. Nemáme bratříky, když jsme ve třech. A jo, vlastně, když jsme tři. O, já tady nejsem. Jo, v pohodě, my jsme tak zvyklí. No, nedostaneme námořníku, nedostaneme. Jsme to trošku přehnali. Ach jo, nevíš, jakou Artinu bych mohl splnit mise na Artiny T-55A, mám americký, ty jsou úplně nejvíc nepřesný ve hře a to nechápu, ale zase mají největší splash, ne? Já si myslím, že by to s tím mě šlo. Mně se to povedlo, mně se to povedlo to nejlepší, s GVčkem. Emečko. Zahraj si to normálně za tanky. Emečko, konečně. Ještě jsem neměl tady. Lahodné, lahodné. Dostal jsem Emečko konečně? Ano, ano. Kolik zastřelilost? To nebyla zase taková opíra, ne? 3200, no. Ty vole, hodně zadarmo. Takže docela spokojenost, spokojenost. No. Ježišmarja, ty vole, hochu. Buďte rádi, no. Dámy a pánové, buďte rádi, že se mi podařilo to vypnout, protože bych to fakt musel vypnout. Aktuálně mám 13 352 sledujících, kdybyste to nevěděli. Hezká práce. Dneska ráno jsem asi 830. Tak ten hra bude časný, ne? Jsi bude světový. Počkej, a oni ještě pořád přibývají před dvěma vteřinama. Mhm. Jo, tak to ještě nekončíme, dámy a pánové. To bude odběra. Tak, to zaplatil, tak se nedělá. To je odběratelů. A až půjde spát, začneš to tisíc. A pořád víc, chci víc. Co se vezmem? 49 kůl zase? Teda 49 kůl. OK, dáme Sheridanka. Ty vole, to je kravina. A myslíš, že, s tím jako ten Twitch nic nemůže dělat, ty vogo, ať to jako ruší, ne? Reklama, vyděláš prachy. No, určitě. Řekne, ty já si spíš myslím, že to je takový ten klasický bombing, jakože to si na někoho objednáš, abys mu zkazil stream, že jo? Ono to nezačalo jako na streaming tak náhodně. To by to někdo dělal, to nevím, jako jen tak. Prostě, nevím, vole. Asi to někoho baví, ty vole. Nebo ti pak někdo zaplatil odběratele. Teď by se překvapil, kdyby všichni dali to, sapovat. Kdyby každý z nich dal sap, tak by to samozřejmě smysl mělo, ale... Tady přijde v druhý vlně, až se všichni přihlásí, než ty sap. Jo. A pak ho všichni zrušej a ty pak zaplatíš nějaký prachy zase zpátky. To by byl dobrý trik, takový claim. Tak kam, pánové? Ty, no pravá asi, co? Pravá, no. Ty vole, tři hovna, to úplně nechceš vidět, takovýhle věci. Tak já nasvítím levou a přijedu, jo? No, jasná věc. A přemýšlím, jestli je úplně doprava, nebo zkusit ten střed. Já jdu střed, jdu střed, no. Pojď tam klidně se mnou, ale tam se vejdem dva. Pro ten, za tu mešitu, jo? No, chci střídat. Jsem trošku skeptický, oni ale... Oni to berou úplně stejně jako v létě, když lezou do spacáků, třeba. Cože, co? Jaký spacák? O čem to tady hovoříš? Taky lezete dva, ne? V létě do spacáků? No jo. S Tomem nikdy, jo.
Naše Ateny nebudou střílet? To nikdo nevíte, ano. Juj, Maťák. Až vystřelíš, tak musíš couvnout, jo? Dobře. Jenom za 297, jo, to je Bedžera, aha. Tady je to Bedžera, je na páse, to jsem. Nevidím ho. A jako mě trefí GVčko? Záda. Za jízdy. Co záda? Záda nic, ne? No to za záda máme 100 LT, ty vole. Tak řekni jo, nebo něco, potom tím naším se nějak řešit, tam jde není. Já tam jedu. Střelit bych si chtěl do někoho, no. Už to jsem někdo zkouší na slepo, ne, spotně. Někde oba dva. To jsou ze zadu, jo, to je přesně ten 100 LT. Ale běž dopředu, Lexo. No. Co jsem vejde, chápeš? Víď jsem vepředu úplně nejvíc. Ne, já se souvnul, kdyby se necouvnul, tak se sem takhle vejdu jenom z toho ty jak ty ne, chápeš, takhle se sem, to musíme vždycky. To bude hra, jo. Hra. Jsi se mnou. Hele, asi jedu odsud, či tady nechci vejít. Tak jo. Protože nás nekryjou z toho středu. Jdu pomoct tomu čudlovi. Já tady chvíli počkám ještě. Tyhle, jak se to zase rozjelo, tahle bitva, to mě vysvětlete někdo, vole. Vůbec nevím. Nějak, vole, nějak se nerozjelo právě. Jak to jako hrajou? Hoho! Našel jsem CDčko, vole. To jsem asi nechtěl, vole. To jsi nechtěl najít, viď? Ne. Tohle CDčko určitě ne. To mi to asi jako neprojitelný, ne? Ale jako naše Arteny ani nestřílej. Ne, sobě. Mm-mm. Můžu klapit, že to nic nespotnulo takto. Ty vola. Dobře, ty. Zajste, jo? Ne. Ne, já jsem stál, ale... No, jako skvělo. To mě chce, vole. Já už jsem, já vemu. Dobře. Jo, tak to je super. To je vidět. Pan auto aim, ty vole. Aha. To vypadá u vás. No, potřebovali bychom možná pomoct. Já za slonu zavám. To je 268, kde? Našel jsem ji, vole. Aha. A co je za ní za 268 ještě? Baťan. Hele, ale když jí dáte na pás, tak to bude fakt dost dobrý. No, no dobrý, já taky jste to vybíral strašnou. Grill? Toho jsem ještě neviděl. Jdu na to, Baťák. Dobře, dorazíš, jo? Jo, jsem mrtvý, ne. Je asi těžko, viď? Hele, ten 268, jo? Jo. Jedu jít dozad. Vystřelená, jo? Artina mě vzala, zajistý, to si děláš prde, jo? Arty nemůže vyšeknout. Kde tě vzal? Taky Arty dá, nebo kde tě vzal? Jo. Za 591. Mě taky dal za jízdy. Já jedu kilo a on mě má dál za jízdy. No, myslím, že Gerečko mě zabilo, no. Ne, lede by byly dvě, protože mě zabil. Tak Baťák mě zabil, sorry. Zabilo GVS to. Aaaa, pomoc! My už ti nemůžeme pomoct. Teď tady rozkoho, ne? Hochu, to byla škoda, já jsem už byl namířeno na zadek, že jo? Na ne, ten. To musí vždycky dát, ne? To už... Dobře, ty. Vůbec se nebojí, vole, hele. A bum. Ještě nemůže dát. Nedabije. Jeď na ní už normálně, ale asi, on už je vybitej, vole. A panika. Hm. Panika, vole. Bum. Running speed. Navíjete stejně rychle, no. Já ho zahlouž. Už je prdeli. Už je v prdeli. Jo, jasně, tak odrhnu, vole, slečka hrozná. Kdy ho nekrytičou vždycky, že jo? No a teď už se můžeš zase dostat za 268 a nazdar, vole. Mě už došli hečka, kámo. Nevadí. Použij normální náboje, jako chlap, vole. Kde je? Nevím, ale spotuje tě, vole. Nikde mu to tam, vole, spotuje tě. LTčko ze středu mě bere, ale. Aha. Ale tak vždycky si dá jako dluh. Hele ho. Paráda. Na pás. No, to není to, co chceš. Dobrý. Není to dobrý.
Jak to zvládnu, ty vole? No to se asi mohlo. Tak 2.8, no. Tak teď jste viděli nejhorší, vole, artifakry v dějinách, bych řekl. To v dějinách, ne? To jsou taky klasický artifakry teda. Hele, tak už to, tak je to dobrý, už to přešlo. Už mám posledního followera před tím. Už mám posledního followera před 4 minutama, takže už to zase můžu zapnout. Ale vidím 19, to jsi polepšil, no. O pár stovek. Trošku jsi polepšil. Trána. 19, na to jak mě, přijde, vole. Jak mě vyklik hajzl, ty vole, prostě. Jak se to dělá, jak se to zaplatí tady? No, prostě chceš být slavnej, musíš zaplatit za všechno. Zaplatí si udílu a už to jde. Nemá, to přece nemá žádný efekt, ne, když si to takhle zaplatíš, to je o ničem docela. To dáme zase tohle, nebo nějakou hrvenku, nebo osmičku nějaký. Mně to jedno. No, jste bačka nemám, ale... Hele, každý ty arty nemají asi něco, ale my jak je nehrajem, tak já je nenávidím všechny stejně, takže... No. Já prostě arty nenehraju žádný, prostě slečky, vole, kazej tuhle hru. Já jsem musel. No, na závěr jsem se taky nechcel ten mise, ale šel 60, ale... Jako takhle, když chcete odměnový tanky, teď je obzvláště stík nový, tak musíte prostě hrát arty, že jo? No, ale jsem musíš sračka prostě. Proto... Ale neptejte se nás, protože já kvůli tomu nebudu ten tank nikdy mít. Proto taky nemám toho Excalibra a Chiméru a tak, protože ne, že by ty mise byly těžký, mám je hotový všechny, kromě ochrom nepřítele, ale. Protože to prostě s žádným tankem nejde. Tak půjč to, ale půjč Artinu malýmu najednou odpoledne, on tě to vyjezdí. Jo, to on by asi zvlád naklikat, ale... Ale přece ho to nebudu učit, takovýhle hnus. Tomu radši půjčím Mária. Asi zase na střed zprava. Ježíš Maria, už to zase začalo. Co? Já jsem zapnul ty, to je nějaký opožděný bod přišel zas. Ale jestli jsi člověk, tak vítej. Ne, není to člověk, tyhle. Tak moment, tak jsem si myslel, že když to 4 minuty neběhalo, takže že jsme v pohodě, ale ne. Měli pauzu na čaj na první zvíře. Čas na čaj. Čálek čaj, no. Počkej, co to je? Ukáž? No jo, už to lítá. Ty boga, hochu, to je prostě úplně brutální nájezd. No to námořníku to svistih úplně. Break VFLM PQV 14. Voláme tady, podívejte na to, Artene, jo? To zní lidsky, prej, ahoj kamaráde. Artene. Ukaž? Pěkně. Ach jo. Myslím, že ti to nevyšlo. Tak dobrý, jo. Zkusil dvě rány. Ty vole, já se vítím. Jsem smutnej. Čekám, že mi to sem spadne, asi teď taky, jo? Co? Artany jsou mortý hlery. Ježíš, mě se tak strašně líbí ta Manticora, ale... Je to blbej tam. Já vím, že je blbej, ale hezký. Je hezký, no. Hlavně 14krát vystřelíš a jsi prázdnej, kámo. No, jo. Kdo to vymyslel, ty vole? Jsi musel být úplnej no, demen. Wow. Hned jí dej. Kriticky jsem jí trefil. Ty vole, trefím ho na hrnec a stejně neprobiju, jo. Ale ona to zkusí, ale ta hvězda. Ona je blbá. No, čekám na ní. Ale zkouší to STBák, vole. Druhá hvězda. Tak jeden pryč od svý dovolen. Druhá hvězda, hezký. Chci mi do toho příkopu. Chytím. Taky. Ale co se dá dělat, trochu? Ty vole, co se nám překropil. Ale šerý děk. Ne. Se bojím toho šerinena.
Že to účka nám moc nepomůže, když udělala. No. FVčko? Našel jsem další FVčko, to si až kozine. Já jsem si nevšiml, že jsou tři, ty vole. Ale já vezmu tu a... Můžeš? Já nevím, co jsme. Sheridan. Hvězda, víš? Jedu, no, musím. 1752, čau. Musím. Pojď. Jedem za synem. Pouze tady je to blbý. Jsou kluci kamerité, jdeš to tady ještě, než jedu. Já jsem dostal za 18 od hvězdy, jako, takže co chceš? Co od nás jako chceš, vole? Jasně. Co ti dalo? Hvězda. 700. Odkud? Tam z kopce. Ze středu. To byla stejná, co dala tebe. Ne, jo? Jo, tato, co se rozsvítila teď. Ona jsem prostě vykoukla. Bloom. Blum. Já už jsem nechtěl jet po druhý vej nahoru, já jsem to chtěl až za tím šutrem a blbec jsem to podělal, no. Tak 1400 jenom nastříleno, 1500 na spoceno, tak to je bídič, nepohodič. To by mohli přidat na houfni cestu, jo, to by měli. Je to to samý, že jo, jako. Když jedeš se 49 nebo s Sheridanem. Můžeš mi říct, kam je ta E5ka probila? Vůbec nevím. Ne, on to tam prostě prodal. Prostě se rozhodl, že to dá. Jak na rověže? No, tak ty vole. Úplně na pohoněndu, on ji nemá tvrdou právě. Ale tom našel hvězdu. Ty přeji. Já našel právě. Mě hodí ta E5, tam na ten bok může, to bylo 430 už, bum. Ty vole, za 1062. Já se podělám. Jo, ty vole, dobře bylo. E5 z druhé strany, Tome. Druhá. Jo, to je ona. Z druhé strany je fakt píčovina říct, na rovinu. No já vím, já jsem si to uvědomil, až když jsem to řekl. Pak mi se rešla, že jedu. Já už jak jsem to doříkal, jsem si říkal, no tak. Já jsem se vás prostě na těch závodech rally, ne? Tom řídí, ale ne, jsem navigoval podle papíru. Někde prostě hrát s tím je fakt opravdu vůle skvost, tak jak si... Bacha zotáčka. Na druhou stranu. Byl jsem tím drátem umotaný, ještě nemazaný lepidlem. Mohl bys otočit, ale na tu druhou stranu. Je to nějaká bída. Co dál? No, to nevím. Já se vracím ještě z Whitby. No, tak já jsem to šedinám ještě, já ho nechci vzdát. Dobře. Mně to přijde, že to bude dobrý. Jako. Tak já si vemu taky. No, musíme hrát spolu zase, klasika, víš jak. Já si vezmu jenom. Budeme si víc věřit, budeme hrát spolu. Tak to mi svítit, kluci. Svít měsíčku, svít. Svítnice u tebe? Eber? Ne. Já to musím vytáhnout. Vyndej ho. No, nemůžu ty slíbit, že budu slípit, teda. Můžem zahevit, ale jako. My možná svítit budem, ale... Přesně, ale jestli jo. Někoho... Jako na týhle mapě ti to teda nebudu slípit, to je velký. Ty vole. Tak to bude jenom nástřel na kopec a pak se k tobě vrátíme teda. Abys neřekl, že jsme hajzlové. Já stejně pojedu za vás. Ty nepojedeš na heaviny? Ne. Okay. No, tak nástřel kopec jedu. Já půjdu za vás a uvidím. Pak už já půjdu na ty heaviny se podívat, jestli tam bude ty vole hvězda. Někde jej. Jo, to bude dát, ne? Jo. Poslední slova, to jsme tím. Jo. Sice jsem musel prodat pár desítek, ale jako jsem rád, že jí mám. Jo, jasně, tak to pláno. Nebudu se dít. Také bych to asi udělal, kdybych chtěl tu příležitost. Já jsem byl na Vysočině. Desítky si koupím zpátky, ale tohle... Tohle ne. Zajímá, ale jak se přejíš.
Tak jo, dobrou, dobrou. Dieta na Vysočině je zajímavý. To měl dietu na Vysočině. Dieta na Vysočině, to jsem vážně řekl. Já ho netrefil zase, to je 80% posádka jak hovnu. Ale při mě smůle tam nikdo nepojede. Hele, Baťan. Ještě jsem hodně mrzí hodně. Já se z tohle pochčiju fakt. To já si budu muset přebít na to, nejdřív na to malý dělo, do expici posádku a pak se můžu k něčemu věnovat. Já jsem tohle hodně mrzí, to si byl špěchá úspora. Další vrám. Dělo padá. Takže tak, jsem se na to nevykašlal, ty vole. Aimim pro ghetto. Tak nic no, kucíle, tohle, to je nehratelný pro mě, tenhle tank. Protože já, i když to je doměřený, není doměřený, jak to střílí pořád bramborově někam úplně do řiti, no jasně. Už nevím jak. Nekecej, a on nemůže, jo. Já už nevím ani jak víc to jako trefit do mě. Mě zala Artinka. No, tak já jdu odsaď. Tady já budu. Hořím. Hořím. Asi dohořím, nedohořím. Prostě netrefím nic. Nemožný. Tak jo. Tak jsem zahořel láskou. Tak dobrou, dobrou, ještě jednou Ricky. Přesně dobrou, kde jsme dát. A příště si nechám toho Evra. Přijde ti to lepší, jo? No. S tím se aspoň nastřílim. Ale nevadí, já se s tím naučím. A mám tady úděse. Ne, nikdo. Úplně on nikdo by ho střílil, on nikdo by ho střílil. Jsou šašci, prostě nevím. Tam je docela jako důležitá pozice, ale oni když na to ne, když na mě budou kašlat, tak jako... Ale vím, že se tam tudy dalo vyjet. No to se sice dá, ale... Jedou, co já tady jdou? Cože? Jambrio kritický za nula. Hečky Jambrio, leopardovi. Jak je to možný? Za kolik? Za nula. Vás čo, Taura? Už byl... Už byl na ránu? Ne, byl asi na 800. Takže na ránu, no. Takže na ránu. Nechci tě brzdit, hochu. Netrefem nic už teďka. Mám dalek telemetry, že se to naším. A už tady mám připraveno jen na poslední střelu, až vyjede ten projeťák a končím. Tak ani tu poslední ránu si nedám, no, říkáš. No, ten úděs na proxy, no. Tak jde si pro tebe. Lečo, zacouvaj, co můžeš. Říkám, že tam byl taky ve výprodeji. No a dostal strašnou. Se spojit. Musím, jo.
A už musel nechat zabít. Jo. Já se nechci vytržovat. 49 kg dneska nejdou moc, co? Já 49 kg, nebo to se udělal. 49 teda. Musím se na to zvíkat. Mně to dělo prostě neto, no. Nepodrží. Je trošku jiný, no, ale jako střílí přesně nic trošku, ale jenom v těch situacích. Mně ne. Když se nezvyklou to věřit, to bude, tak to dojde. Takže si dám něco, u čeho si můžu oddychnout. Jo, něco zvýho. No, s tímhle s tím tankem ukážete, střelíte a jste spokojeni. Co si bereš? Jo, přemýšlím. No, teď jsem vás překvapil, co hoši? Teď jsme měli blbou mapu, teď jsme mohli mít dobrou mapu. Je. Yeah. Hoši, už mám 21 250 sledujících. To snad ani není. To snad krvapulace. Ani není možné. No tak děkuju samozřejmě. To stávám se jedním z největších borců. Nebo počkej. Je. No, to už jedno. Opustit. No. Mě totiž napadlo. Mě napadlo, že si vemu tobě kamaráda teda. Pojďte vy kamarádi. Tak, co mi to posílá pan Pankáč? Jo, ty takhle. Aby jsme si udělali porovnání. Tak to je hustý, Pankáč, jestli ještě koukáš, tak teda. A co porovnání, na co? No tak 268 versus 268, že? A kdyby to, však. Já to můžu, no, tak to zjem, asi si musím tak to. Teda, ber, ale lajka. Ty vole. Já když seš v klidu, pane Tome, dívej. On by to pak stejně přehodil na tu Artinu, když má ten cíl. Jo. No, těsný. Ale mám ho, viď? Některý z něj dali fakt 15 000, ty vole. To jsou blázni. Jako tenhle ten Black má to stál úplně za prd. No, ale asi by dělal dost peněz, si myslím. Ale no, jako to je zase dobře, protože... Zbavil lidi peněz takhle. No. Tak oni musí nějak zachraňovat tu... jako tu... Vánoční akce, no. Ekonomiku, protože přesně, ta vánoční akce... Že jako, vydělá, ale měl by propad, no. Ta vánoční akce lidi na to, nakrmí, a oni by pak půl roku si u nich nikdo nic nekoupil, že jo? Takže vás potřebují vyházet z těch goldů, který napadají z krabiče. Tak už mám jenom 10 000. Za 500 ČD, jo? Sedmičku sovětskou arty, no to je, ty vole, to je balanc. A páse, pětáčko? Ne. Mě nespotí tady Sheridan. Sheridan mě to ne. Mě jsem jeden, no. Když mi tohle pomůžeš, tak já po něm vyjedu. Snažím se. Musí se ho doma zavědět, drž. On mě vezme. Mám dvě rány, jak budu dávat. Dobře, Zovi, vystrnadě, jo? On mě taky dává. Tak bude za mě dobrát, nebo ne? Už tam jede čudla. Dobře, jich 630. Já ho chtěl ramnout, ale já ho nebudu. Dobrý, ale tak ještě. No, dobrý. To dělám, jo? Dodělej ho, aha. Nedodělám. Prase. Jo, já nabijím, jo? Dobrý. Mě vzalo prase. Dobrý, ještě jeden venku. A dobrý, jenom na pás. Pohodě, zasnu si a budu vám to svítit, jo? Budeš mm-hmm. Potřílet. Ty vole, Gucci. Artifaka. Se jenom schodím malý stromek. Já musím zajít do přáku, takže vydrž kolik. Ale vidím toho Jiga? Nevidím, zajel, hajzl. Ale on si prej couvne, říkal. Ještě si couvne, pojď. Donuďte ho couvnout do řiti. Vole, to je klik, aby dal jenom pás. Kdo? Ten Jigo. Já mám nažovaný, já ho neprobiju. Ale jak mám bokem teda, tak ho dojdu vemte. Nebo on je za barákem. Já ho měl nauhlovanýho již. Potřeboval bych...
Las Potage. Budu se snažit, jo. Hele, bacha, E3, jo. Ale asi jsem ho dal na stepáka, takže. Že smíří na mě, holička. Já mám za barákem. Do prčíc, já jsem vystřelil zrovna. Tak baťák. Sorry, já jsem vystřelil. Co jsi zabít toho baťáka, tak nic. 8 vteřin, jo. Nikdo nestřídí, škoda. 4, 3, 2, 1. Dobře. Pozdě. Tu pekelně nabíjí, víš, dlouho. Ty vole, kam zmizel ten baťák. Ne, tady je druhej, víš, ještě. Kde je? Jsem myslel, že jako vyjede. Aby si nás dal. Jdu za tebou. Ty vole, pás za nula. Ta hra je občas fakt nesmyslná. To prostě fakt ne... Nedává smysl, když s takovýmhle kanónem vezmeš baťáka do, na bok, tak by skočil kotrmelec, ty vogo. To ano, se nedá nic dělat. Já přebíjím, sakra! No konečně. Dobrá práce, můj pás za litr. No ale nic lidičky, já už dneska budu končit, já už jsem taky vytohanej, tak už to dneska mám pak drogy. Tak se mějte, dobře, dobrajte. Tak jo, tak se tím, čau. Ale čau, čau. Au. To vepečku. Já ho nedal. Dobrý volen, cinka. Chtěl tu E3. Ta je svině. Tak, dobrý, netrefil mě. To tebe povidíš? Vidím e-kilo do boku, bohužel. Protože ještě nemám nabito. Já. Potřeba nějak, jak se říká, postavit se k tomu... Čelem? Ne čelem, ale z jiný strany. No, tak budu muset najet do akce. Jo, jo. Ty jo, tak. Já trojka vyjedu, nevyjedu. Tak pojď, E3. Ty plavem, tady někdo ne. No, my ho sejme. Jsem uviděl krásně kolečko, víš? Jo, to jsem dostával často. No nic. Tohle nebylo úplně blbý. Maskovací síť? Ochu, jsem dostal maskovačku, jo. No, přes těch odměn padne, jo. Dobrý. Že bych ji nějak používal, ale zase dalo by se to nějak zneužít. Tak dáme ještě jednu. Jo, klidně. Jo, tak jsem to prase dal na blinda. No tak ideál. Počkej, já jsem potřeboval totiž něco odjet, jo. Když jsou ty čtyřnásobky, tak já bych potřeboval tohle sto. Značka nutné a musíš to potahat a vyhrát, protože s tímto tankem se moc vyhrávat nedá. Já jsem měl tu osmičku a pak jsem to zdal, protože ty lety jsou na prd. Mhm. Jako, ale...
že už to jezdím 6 let, tak já to potřebuji už dojet na 10. Já si jenom k tobě, kámo. Prostě to tak je, dámy a pánové, prostě to tak je, jezdím to 6 let a už jsem na 8. Nějaký výdělek, které dáme. To já mám zlatý dělo, já mám Type-a, mám zlatýho Type-a přemalovaný. To kde je, tady. Jo, dobrá mapa. Ty vole, ještě v 10, mám to rád. Uh-huh. Já to tady vůbec prosvítím, hochu, já tady rozzářím. Tak já najdu na tu E9 a ty jdeš na střed, nebo kam jdeš? Asi jo. Tak tomu tomhle zkusím pokryt. Dobře. Ono je totiž blbý na tomhle lightovi, jedna věc, že vás každý přesvítí. A to dělo taky není zrovna přesný. No, to jsem nechtěl jsem to nějak úplně zhánit. No vlastně jste spíš metko špatný. No. Toto říkám, já jsem měl 8 a vzdal jsem to. Říkám, tohle ne. Já jsem totiž tenkrát na to jel kvůli tomu doutníčku, který měla ta 132. Jenže když jsem na ní konečně dojel a vyexpl jsem si to dělo, tak přišel rebalance lightů a oni mu vzali to velký dělo, ty vole. Takže vlastně zase vřítina. A takže naše 1390 mi zabrala místo. Mhm. Dobrá práce. Jasně. Já taky to často hoří a umřel jsem, takže dobrý, no. Bylo rychlý. Já nejsem ještě ani na pozici. Za mě na pás a zapálil, že jo. Já jsem prostě zvyklý hrát normální lighty, no, tak jsem se snažil a... Zapomněl jsem, že mě asi spotnou dřív. Musím si fakt zvyknout, že to je metko, no. A ne light. Ale aspoň se podíváme na tebe, jak to, ty si to tady jako mastíš. No, taky nic moc. A tam nahoře to zatím jako nějak držej. Aspoň. Kdyby to tam padlo, tak křič. Hej, jaký je signál? Hey. Yeah. Signál zní je. Yeah. No a na tom středu už to padlo, no. Ukozněl jasně. Mhm. Ty vole, já svítíš, jo. Mhm, tam bude to stovko za mnou, že jo, někde. Mhm. Jsi najel na ten protikopec, no. Hele jo, spad tam strom. Přesně sem si najel, jo. Hele. Jo, tak to nebyl on, jo. Vzadu ještě jeden, nevíš, že jo. Já mám z toho depresi. Jo. Jo, tak to je on, co tam spadnul strom. Ty mi pomůžou, asi ne. Ne, nemyslím si, že by někdo vůbec jako... Tak to bylo rychlý, no. Tak... To byla hodně dobrá bitva. Díky, že jsi mi to vyhrál. Tak. Hele, tak si tak vzmem... to budeš jezdit ještě dalších 6 let. No. To jo, tak takovýmhle způsobem určitě. Tak si dáme tu 112. Budeme hrát v četě 112, to bude dobrý. To bude mít černý les radost. Tak. Já člověče, když jsem jí, já jsem měl vlastně nějaký vůčenou na těch 10 bitev. Mm-hmm. A neměl jsem tam ventilaci, nabiják, nic a jen tak ze strany jsem to jezdil fuhé. Mm-hmm. A byla to docela sranda. Hele, ono to jako není úplně blbý, jo. A, protože zase to dáváš jako rány a tím, že to má omezený matchmaking, tak to není tak depresivní. Nicméně, co ti budu povídat? Jakmile dostaneš mutanta do ruky, tak zjistíš, že není omezenec jako omezenec. To nějaký kamon nebo něco? Emblem.
Tak to ti gratuluju. Ze srdíčkem. Pěkný, pěkný. Moc pěkná práce, srdíčko. To jsem si vždycky přál dát si srdíčko na tank, ty jo. To je ten Valentín prostě nejlepší. Jo. Viděl jsi to, kamo, toho Leviče zamilovaný. Ne. Hele, kam až můžou stoupat ty sledující, už mám 35 tisíc. Ty jo, jsem ti říkal, že než půjdeš spát, budeš mít 100 tisíc. Už jsem asi nejslavnější na světě, ty jo. Mé zítra přijede ředitel Twitche a potřese mi bambulí. To nemá ani Martine. Ty jo, vím já. Jestli to někdo koupil, tak to mě ty prachy měl radši dát, ty vole. Tak. No, hovoř. Kam se jezdíš za vinou? Já většinou jezdím sem na střed, protože tam tě pak berou ty terečka, ale většinou, když mám třeba něco rychlejšího. Já jsem totiž za vinou uchu. Tak jedu ještě sem do okýnka. Ty pak mě tady vozí po městě, ty. To mi zaplatíš, tu vyřídkovou jízdu, kámo. Tady vždycky jdu do okýnka. Lebo ty měl snad každý streamer tanku. Aha, tak dobrý, tak ono to jde po hře a ne po vás. Do okýnka a občas tady chytím heaviny do buchy, víš, ale s tímhletím nemám dohled, takže tady jsme fajdu. Ty nevozíš bino na hevině. Hele. Nejsem kovadlina. Dobře, za 406, ne? A on nás nespot, ale. A ještě horší dohled jak my? No, proto jsme asi spotli. Protože tam má bramborovou posádku plnou bramborových lidí. Já tam mám posádku zpětáčka, takže... takže jsou nasraný, že nemůžou řídit dobrý tank. Já jim to pak vynahradím. Jo, tak jo. Ale neskusíme teda věci z Česku asi, jo. Nebo tady to Pantera Bafa. Ten je asi někde úplně v dolíku. Ten na nás nemůže ani kdyby jo, chtěl. Jo, ten je v dolíku, tak zkusíme tady, hele. Tam je totiž... Kouknu. Mhm. Kouknu a umřu. Kouknu, houknu a... Oho, našel jsem 112. Jsem ti chtěl říct. Může nás někdo střílet, když budu projíždět tou ulicí? Jejda, našel jsem i spoustu jiných tanků. Tady 59. To je 29. Kde? V dělíku. A můžeme jít? Není ne. Vysoká? Není. Ona je v tom dělíku. Tyba, to snad nemožný, ne? Já tam snad skočím za ní, tyba. To je hodně zakletý tady, ne? Ale počkej, něco napadlo. Houknu tady, já tady juknu. Vykoukni, ano. Si říká houkni si klidně. Jako... Až mi někdo vysvětlí, proč Type 59. Ale báze, podívej se, co se tam děje, kámo. Oni je rozstřílej, tam nemůžou vyjet, že jo, nikdy. Takže tam se můžeš prostě úplně... účastnit toho organizovaného masakru. Já bych se toho masakru ale rád účastnil. No já taky, 416. Hele, já to udělám, jak jsem to dělal předtím. Ať tam trojku. Seznam mě s tím svým plánem, ne? Jdi. Tam seděj prostě. 112 neprobiješ, ne? No taky uhečku jen. No je tam i 59, jo, na tabacha. No. Hele, a co když jedem tudy? Bylo tam něco, co by nám se střílelo? Teď se musí bát, protože dostal za 139. Bylo vlastně, viď? Tam by nějaký škorpion ještě nejezdí do pílu. Ale sučko. Kurva. Netrefil jsem ho. Uspěchal jsem to. Nechci tam. To je trapná mapa, tyhle. To bym se fakt retard. Aha, tuhle hru... On to okoukal ode mě. Jak se říká, tuhle hru můžou hrát dva, co?
Hele, a co když je prostě pojedeme přejet nějak nebo... Type. Já tam chci. Kde? Já tam chci, počkej, já už to točím. Ty vole. Už to točím, pojď. No, blikej víc na mě, ale. Už někde za barákem zase, ale jo. Hele, škorpík. Máš to hečko? Nemám, ty vole, já ho nevidím. To je tak trapná mapa, hochu. To je trapná mapa. Dobrý. Zemřel. To znamená, že na něj teoreticky můžeme vyjet. Na koho? Počkej, já musím zajet hlavně, protože přijede teď to. Na to tygra? Ať spadne hovno. Ne, já bych projel až k těm borcům, co nás pušou pravou. Pojď. Pojď, tam je ten Ebr type 122 a tak. Teď už je nikdo nekré. Hele, type, jede na mě type, jo? No, jsem ti říkal, dobrý hečka, ne? Dobře jsi to vzal. 900. Jsem mu poškodil munici, jo. To je jasný. Dobře. Hebříka, vezmeš, jo? On utět tě. Pojďte. Co on je tady? No. Já myslel, že ujel. Ne, vůbec ten tolik IQ nemá. Beru toho tygra, jo? OK, já už jedu na tu IS-6 a to 112 mojí, jestli je tam snaží pušnout. Takže já tam jedu. Ok, ale máme bratry. Já jdu po arty. Když ty říká nastříleno a zase prohrá, tak. No, co se já dělal, Joši? Jedu pro arty, ať máme bratřky, jo? Jasný. Ty vole, pás, jo. Si až zadek, ne? No mi nechceš udělat. Já mu dám jenom za to, jo. A 200. Kam jel s tou IS-6, on se jel zabít, debil. Mě fakt vadějí tyhle neobětavý hoši. Dobrý. Vypnu to. Tak 8 kilů v četě. Nazdar, Knoflo, čau, zdravím tě, bejku. Jsem rád, že jsi zastavil takhle pozdě večer, ty vlgo. No, to nebylo blbý, ne? Co vy na to v chatu? Protože nedáváš na ten time, to máš 5 kilů, tak je to dobrý, ne? Co vás 30 tisíc v chatu? No počkej, teď už možná 45. Jo, ale si furt naskakujou, tak klidně, co vás 45 tisíc v chatu? Čekal jsem větší ovace. Hele, operace Chimera, mě se splněna 7. No tak máš to tam, viď? Tak kolikrát jsem střelil? Já jsem chtěl říct, že jsem 5x vystřelil, dal jsem 5x kill, ale ne, vystřelil jsem víckrát, takže chvíli jsem hrál, tiše závidím. No, hele, 40, skoro už 44 tisíc sledujících, tak pojďte, posaďte se všichni do řady. Stavuje až do Prahy z Hradce. Casey už dělá ovace za všechny. Boží, jo, juje. Ještě to zkus napsat za ty nesmyslný niky, pojď. Tak, takže co si... Dáme něco menšího? Vem si něco, co chceš. Bude prdel. Něco vyber, já se přizpůsobím. Jo, já mám posádku. To je sranda. Jo, ty máš Excalibur už. A co ti budu povídat, bylo to přes hovna, no. Dva dny jsem jezdil. Bylo to přes hovna, jo. Bramboroide, čau. Ano, je to hype. Jo, dobrá mapa zase. No jo. No jo, no. Tak to
to doufám, že to. Já doufám, že kvůli těm odběratelům mě nevyhejtě nějaký indie vývojáři tyhle teď. Ale ten je tak hnusný, až je to hezký, ne? Jako mě se to líbí. Jak to má ten čumák, takový krtek. Prostě takový boží krteček, no. Jdu spotnout ten přest. Jop. Ty vole, to je dobrý. Já to chci. A ten zárohák. Jo, to je super, já to chci. Asi snad budu muset fakt koupit Artinu, ještě americkou navíc. To je další nesmysl, oni tě nutí hrát Artinu a ještě specifický národ, že? No jo, no. Musíš, tam jsou dát Američani a Britové. No tak prašťaků hoď. Jenže když si koupíš nebo pořídíš britskou, tak ta šestka to je zrovna úplně k ničemu, že? Já jsem to udělal s americkou šestkou, kámo. A běž tam, ty máš ten nosánek. Chci do tebe strčit, neboj. Doměřuju, bum. Ty vole, to lítá pomalejc, než jsem chtěl. Další. Jo, hned to bude. Netrefil. Ano, pane. Když oni ty Číňani mají takový divný náboje. Ne, oni ho tam skriplej, blbci. Za kamenem zrovna, ty vole. Proč? Ne, ještě ho zapal. Jo, zapal. 3, 2, 1, teď tam bude. Ne, nejel. Ježíš, ale. N6. On mě vidí. To je provar, no. Dal jsem ho. Odjíždím. Jo, ona taky. Nevidí mě. Já nevím, jestli tady mám žárovku totiž. Ne, já asi nemám. Kopnou ten protikopec, kdyby tam náhodou. Jo. Já totiž asi nemám ten. Já asi nemám žárovku, víš. To jsi byl mrtvej možná, ne? Tady nikdo není, že jo? To je jediný důvod, proč ještě žiju. Ale jakože bych... Jeden pomoc to, jeden pomoc jim hrvinám. Jo, pojď. Tady největší hrdinové, ty vole. Tam pušovat s terečkama. Jo, pan Čudla, tom to teďka zapíchnul, ono mu nebylo úplně dobře, on pokašlával. No, a my už to taky zapíchneme, protože už je dost hodin, ty jo. Ale... Když to teďka tak jako hezky jde. Tak to nevím, jak jsem trefil, neptejte se mě, ale ten auto je mi fakt boží. Jak rychle to střílí, ty vole? Pilstum. Fakt, jo. To je legendární kanon, ty vole, to je jak taková Matildička, ne? Za kolik to dává? No, když už hovoříme o té Matildě. Ty vole, za co si najel? Nějaký kámen. Ty hajzle. To je už. Ona mi tam vždycky jenom problikne. No právě, ochu, já jsem úplně mimo. Jej cinkám. No, postav se mi tam už konečně. Jej cinkám. Děkuji. Ještě mi chvilku vydrž takhle, v té pozici. Nehejbej se, ať tě můžu zabít. A teď bude sranda. Jestli se přetočím, tak jo, no. Aha. Trochu, ale já teď nemůžu. On je tady víc? Tam nevidím, ale... Neprobil. Takže už tam jenom ta stopadnina. Ne, Excelsior a zase jsem neprobil. Teda respektive netrefil. Já jsem měl auto aim. Auto aim? Jo. Ty vole, tak já nevím kam to chodí, ale viděli jste to všichni. Prosím tě. Proč mi to udělal? Já jedu na ně, už mě sarou. Tady snažím měřit na něj, jak idiot. Já flanknu tu. Podívej se, kde je. Dobrý. Stačilo ještě říct. Mě... Počkej, já to chytnu, jo? Já chytnu hit. A ještě tam je Bishop, jo? Vidím ho.
Ty, tak to nevím, kam šlo. Mě se zadlo dělo. Dobrý, nevybral si mě. Jak tě chtěl prostě. Co ten Archer? Ať si jede dolů, ne? Doufám, že má ten plán tajnej, únikovej. Že pak jako skočí na tuhle stranu, protože bychom se mohli střelit. Jak tam už míří, ty vole, to je sviňárna. Pojď, kamo. Ty vůbec neuznáváš to, kam jedu, tam vymířím. Ty vole, jak ho dal tam úplně. Škoda. Škoda, byl jsem na všechno připraven. 5 kilíků. 5 kilíčků pro kapelu. Zase jo. No, nevím, no, tak ty mě vždycky nastřílíš, já jsem takový hajzl, že vždycky zabiju. Jo, teď jsem to chtěl říct, ano. A tak je to fér, jako, chápeš to, děláme to pro ty lidi, ne? Jo, je to v pořádku. No, proto máš tolik sledujících, že jo? No, přesně tak, ty má 50 tisíc lidí, nebude. No, první třída, ale normálně. 50 tisíc expůrtěk. Taky vůbec nevím, proč to jedu. Tak už 46 362, myslím si, že už to přešlo. Že už jako víc jich nebude. No. A já se ptám, 46 tisíc sledujících, není to málo? Dvouhlavňový, hlavně nebo ne? Mám 9, dvouhlavňovou. No už? A jestli máš 8, tak já mám tu prémiovou, takže... Takže jsem, tež. Jsem v klidu. Já to už jo. Mě vyhodili. Tak já se musím najít. Máš hodně tanku, viď? No já jsem se tam dal tu 9, ale ty jsi tam hodil tu 8. No Lexo, ty to nechápeš, ale to číslo je 10k. Jakých 10k? 10k. No jako toho Excalibra bych chtěl, ale já si nechci kupovat toho vínka. Ale úplně mě to láká. Já bych chtěl tu chiméru. No právě, že ta chiméra samozřejmě... To mám ještě daleko. Já už právě mám asi... No... Tak půl roku určitě splněný všechny mise, kromě těch hovnaských, no. Tak to jako bych... Já bych si říkal, mě to trvalo... Maximálně 2 dny, ty arty. No ono je to lehký, že jo, to je stejný jak... S těma normálníma misema jsem to měl ty jedničkový na ten, co to je vůbec, na toho Štuga nebo co. Protože jsem potřeboval ty rozkazy zpátky, tak to jsem měl vyjetý taky asi za 20 bitev. Já jsem pak jezdil, teď jsem právě jezdil na HTCčko, protože jsem chtěl tu 55Ačko. A potřeboval jsem si udělat zpátky rozkazy z toho HTCčka, tak jsem právě to mi trvalo den, no. Ty Artemy. Ajajaj. Ajajaj, já tam mám hýty už jako. Počkej, mi tady jsou desítky, jo, aha. Ano. To jsem podcenil. Blbé, ale já jsem tam... To já jsem tam rovnou si je tam... Rovnou 2-2. Rovnou si je tam loupnu a couvu. Ale mají dobrý tedo. To je semko. No právě. Poláka do vany asi, dobře, že asi nedám. Já tady vůbec nechci nic zkoušet, ty vole. Kývejš plechty. Tak. Pěkně, ale dobře, že z boku to jde. Zkusil jsem to jen tak cvičně, že? Já taky, jo. Mě probil. Hele, zase můžu Poláka z boku do věže. Ne. Do věže, jo. Neprobil, to. I ne.
Škoda. Škoda, už si na tu hlášku začínám zvykat. Prý jestli Čudlík není z Jižní Moravy. Ne, není. Netrefa. Úplně opačné strany. Z Jižního Ústí. Ze severních Čech. Ne, ne, ne. Ale, Polák. Jo, ten to hraje dobře, vole. Ten to hraje fajnově, to je vidět. Ten se vyzná. Dal mi za 600 pade, jako jo. Jen tak z letu. Jo, jen tak, jak projížděl kolem. Jo. Tak pojď pryč už, protože oni už fakt jedou. Teď už to přestala být legrace. Jo. Pojď. A začne sranda. Už jedem pryč, a tady už mě to nebaví. Tam jako chceš jet. No jenom tadyhle to zase tam. Jo, já bych rád, ale paní Arty řekla, že ne. Ne? Tak ještě počkej. Ty vole, já mohl, nedám ho ani napázat. Pak na to Leoparda, jo. Mám ho na páse. Au! Ty jo. Tak jsem neujel. Jsme stichy? Ty vole, Karle. Ty vole, tak teď se začal bát. To ti povídám. Pan Polák. Nemůžeš mě trefit přece za jízdy, vole. No už, na zadrk. Já vím. Já jsem potřeboval se ještě střelit. Tak nějak jsem doufal, že třeba ten Jago by ještě někoho takhle střelil a měl bych z toho aspoň něco, ale... A tak to asi nebude ono. Přesně tak, říká tak. Ale říká takové blbé, jako kdyby byl od Znojma. A on má rád okurky, víš, kyselý, tak... Ty nejím ani kryzetu, ty Tak chytá takový ten šklep. A říká to, jako je blbé. My se tady snažíme prostě hovořit spisovně, že? Ano, prosím. Proto taky vždycky říkáme místo, že jsme v prdeli, tak to je ale ošemetná situace. Dobříce. Ano, ano, přesně. Tak co uděláme? Poslední game. Dohrála hudba, musím to zapíchnout, jak vidle dohnuje. Takže no, tak IS7, to je jasný. No, teď jsem říct, to je jasný. Prostě nejde jinak. Osobní záloha ještě navíc vypršela, no to je konec. Kdy mám? Jo, počkej, já je mám teď v bitvě. Aha. Ty taky? Ne. Já je tam jo, fakt... Jo, mám taky, ano. Já je tam fakt mám. Ajajaj. Odmala věc. Není tak to zakončím jiným legendárním. To máme stejný. Jiným legendárním tankem, počkej. To bude nejspíš prodej, ale budíš. Takhle. Neustupujete, ale takticky se přeskupujete prý. Já tomu nemám co nabídnout, já jsem PZ to prodal. Asi se přestanu dívat, takové bitvy, co byla tahle, jsem měl v řadě 12, nosím smůlu, ne, nenosíš, to je normálně. Já vezmu teda, čím to nahradili, jo? Ano, ano. Chceš to prostě vzít to, jak oni byli hrozně kreativní. Jak byli hrozně kreativní a řekli si, ty voko, hele, počkej, musíme vymyslet novou desítku, jo, začínají nás hejtit, že ten tank neexistoval, tak vem něco, co existovalo, ty vole, ono tam ale nic moc nemá, jochu, tak počkej, ty vole, co máme na devíce, Conqueror, co kdybych mu tady dal nějaký nesmyslný pláty a řekl, že je super, no vidíš, Franto, máme to, šup, zblajzli vejplatu a nazdar, viď. A mají super Conquerora. A jede proti nám Sheldon? Sheldon Cooper? Bazinga? No, máš tam Bazinga. No tak vidíš, ještě 2-6-0. Proč jako my máme ten? Nějaký jiný skvělý tank? Ne, máme mě, když vy máte místo dobrých tanků, mě. A přemýšlím si to, no. Teď po té kampani zkusím dát bony do aukce, jestli by třeba nepadla 907. To je dobrá. Když nepadne, tak zkusím... Tak budu mít bony na to tvoje, kdybych si ho vzal. Jo. 12 tisíc boníků. Ty jo, no. Ale upozorňuji, že fakt to je jako takový tak zvláštní tank, no.
Já to beru jako sběratelský ten, že jo. No to je právě. On je právě jako dobrý, když máte takovouhle muldu, jako je tady. Kdyby mě tam pustila ta 277. Tak vy můžete takhle jako ukazovat jenom tu věž. Ale aha. Najde si tam hvězda samozřejmě, no. Tam prase, jo. Cože? Jseš prase? Co to je? Proč se urážíš takhle? To jsi nezasloužil. Abych potřeboval, aby ta hvězda si popojela. Nebála se toho vůbec. Jestli mi tady budeš nechávat ten hrnec, tak já budu samozřejmě nejspokojenější chlapec na světě. No, já jsem mířil na 260 a dal jsem E5, že jo, nevím, jak jsi to jsem dělal. Já bych si potřeboval fakt najít jinak, hoši. Najít jsem se nechtěl podívat do tváře. Tak co ta E5, ta už umřela, ne? Ať vyjede, já bych ji chtěl střílet, víš. Dobře ho dal. Jak ho dal? Jak to udělal? Já ho nevidím a on ho trefil normálně. Jo, tak dobrý. On ho úplně přivzrušil, ty vole. A náš Embry je idiot, že jo? Ty vole. Chvilku mi tam vydrž, prosím. Tohle jak má to... Tohle má brutálně přesný dělo, takže... Tady jsi jako docela v klídku, no. Kdyby to neměl ten troll pancíř trošku. Já musím za tebou, protože mě budou brát vůbec... zprava. Ne, necouvej, pobojit si dopředějíc. No, tady je tak jako bídná mapa, že? No jo, no jo, pojď. Jen se ukaž, jen ukaž brambůrek. Ještě mi ukaž jednou pana brambůrka. Pana bramboroida. Pojď, vypni ho, hvězdo. Tak jo, jsem mrtvej, kámo. To se ti nepovedlo úplně ten přes tam, viď? Jako chápeš to, že by super konkuror kempil na B1? Ne. Podívej se, kde je. To je debil, já jsem blbej úplně jak vantroky. Nenávist, cítím teď nenávist teprve. Protože ta hvězda se tady jebe furt. Je to rok, nerovláce chce. Cože? Nejezdí tam tě budou brát. Tady se jak jsem dopad. Ty jsi odpad. Ale oni tě budou brát taky ze zadu, takže mu to úplně jedno. Je takhle. Jo, oni mají vlastně tam volný přístup, viď? Tak to já asi najedu radši takhle. Já jdu zpět sem. Když tady to je takový ucpaný, no, tady prostě si nehneš. Jo, protože tam TVPčko je tam 13 kopitka, že jo. Mě spíš i jebe to, že tě prostě rozsvítí něco, nevím. Něco, co úplně nevím, co se děje. A teď už se musím otáčet takhle. Tak mají celou tu jednu lineu, říkáš. Jo, se podívej, tam jsou. Ale můžeš, hele, TVPčku možná budeš moc dobu. Můžu, no. To udělám. Pás. Nevím, že mám měl ještě opravy, blbec. Couvni si, pojď. Ty vole, tak to šlo blbě. To už je strašná dálka, no. Nebyl tam už. Nerad to říkám, ale už tam nebyl. A oni mě tam teď budou moc brát, no už. Jedu pryč. TV po. Už mi to vrací. Haďák. Tak já si určitě dám pana Los Goldosa. Ale potřeboval bych 277. Jejda. Jo,
No, tak ty máš konga na zadku, jo? Já do těch bříšek prostě nepadu, no už, on ví. Tak, 277, drž to. Od čeho tady seš? Jevole, tohle se... Prostě o tom, že jakýkoliv pohyb se trestá, ty vole tady. Nazdar. Brm brm. Ty vole, tady je tanků. Říkej mi ty záda, ty vole. Asi už, viď? Ne, ještě hvězda drží, ale... Tady Artina, takže tam jsem chtěl přijet. Dobře. Ale Kong zahořel. S tou láskou. To je pěkné. Jak si říká, to je vodní město. Jo, jsem si vždycky přál. Ne, takhle tam nechceš vyjet, Lexo, takhle tam nechceš vyjet, ale... Jak největší hnidoplíšek. Mhm. Pojď ho vzít, hovno. Já to grila. Zajízdy, jo. Při vole, hochu, tohle je ukazovátko laserový. Fakt jako. To je jediný tank, kde ani nepotřebuješ stavíček. Hedviko, nazdar, dobrý večer. To jo, to se divím. Ty jsi tady nebyla, ani nepamatuju. Což samozřejmě neber jako výtku. Ježíši, no samozřejmě. No jo. No jo. Bradovice je lákavá, proto jsem to nekoupil, i když to mám vyexpené. No, jako opravdu ty amíky desítkový, ty nechcete jezdit. Tam T29, jen tak pro legrácku a dál nemá cenu zatím chodit. Ale jako já mám třeba toho Renegáda a není to špatný. Jo, tak ale to je premiák. Ten se nevyjedeš, no. Ale má taky bradavici, ale jako to stále někdo hrozně. Taková E5 na osmičce, no. No, tak já si pamatuju, jak ta E5, když to měla ten jeden čas obustovaný, tak to bylo jako trošku něčem jiným. Dobrá, každopádně, my vám moc děkujeme za sledování. Dneska to pro dnešní večer bude opravdu úplně všechno. Jsem rád, že jste se zastavili společně asi se 46 tisícemi odběratelů. Díky moc. Dobrou noc, Parto, a já se hnedka podívám, jestli je ještě nějaká možnost vás někam poslat, aby Hedvika nebyla smutná, když už jako přišla, že končíme. A kdo pak je tady ten největší borec? Kadargo. Kadargo hraje Rise of the Tomb Raider. To je podle mě hra, kterou úplně chcete. Tu rozhodně chcete. Takže díky moc, dobrou noc a užívejte večer a neděli. Čau, Parto. Dobrou, Parto. Díky samozřejmě i Čudlovi. Čau. Čau.